hvězdičky. Kde si kapka odpočine nejvíc? Kde žijí ryby, žáby, kachny a vodník? To je přeci rybník! Na jihu země naší prý u vody někdy straší. Země ryb a rybníků, plná žab a vodníků. Svit měsíčku svit a dneš je niť, šiju šiju si botičky do sucha i do vodičky. Teče voda vodička z hráze do rybníčka, teče voda vodička z hráze dolů. Pod hrází stával mlýn s velkým kolem, kde se mlelo obilí. Kostkáči, to je nápad, tady se nesmí chytat. Rybník postavili lidé, na hráze vysadili stromy a vodu zastavili stavidlem. Rybník je taková veliká louže. Není to řeka, co pospíchá do daleka. Žijí tu i vodní ptáci. Zelenou hlavu má kačel. Kachna je nahnědlá i její děti. A to se neutopí. Nese je mastné peří. Lidé se musí o rybník dobře starat, aby se dařilo všemu, co tu leze. Plave, létá a roste. Kde jsou ryby? Kde? Vodník už tam jde. Jakých ryb je v rybníce nejvíce? Mokrých. Ale opravdu. Přeci kaprů. Takhle se z vajíčka narodí mladý kapr. Nejdříve vypadá jako jehlička. Po týdnu je zničila rybička a za 3 roky pořádný chlapák. Já jsem sumec. Žádný sumeček. Vousy mám, jak dědeček. A já, rychlá štika, patřím do řeky i do rybníka. Nejsem had ani hadice. Úhoř žije také někdy v rybníce. Kdo leze pospátku a má klepeta? Hola, hola! Kdo nás volá? Rybářská škola. Co se tu učí? Starat se o rybníky a ryby. Jak vykrmit z malého kapříka velkého kapra. Thank you.
Co se stane na podzim? Kdo to ví? Rybník se sítěmi vyloví. Vodníku, vodníčku, kde pak máš rybičku? Ryby, ryby, těch já mám. A ještě nové si udělám. Pojďte, rybáři, pojďte. Rybáři jedou, rybičky vezou. Budeme ti bubnovat ti, až polezej z vody ven. Žába skáče na blátě, koupíme jí na gatě. Na jaké, na zelené strakaté. Vodník se diví, rybník se rybí, kachny na kachnění, barvy na barvení. Uši louže veliká suchdolského rybníka. Ten suchdolský rybník tu se hluboký, ten suchdolský rybník. Tiše, nedupat, rybník půjde spát. A kdo se přijde podívat, rybí sny se mu budou zdát. Takže už víme, že svět, i ne, svět je plný vody, země, zvířat. Svět je plný rostlin, hraček, lidí, věcí a o něm si budem povídat přeci. A kdy? A kdy? Zase příště, znova. Teď vypněte nás, prosím, ať nebolí vás hlava.